Ahoj všichni, já jsem Zuzka a za chvilku se budu balit, protože zítra jedeme do Rakouska a z Rakouska potom do Chorvatska. V Rakousku budeme 3 dny a v Chorvatsku potom na týden. A pojedeme já, mamka a brácha a ještě bratranci, takže se strašně těším a jdu se zbalit. Jo a ještě konkrétně jedeme na Premanturu. Zbaleno, teda, počkat, teď mám zbaleno a teď si to jdu dát do tašky. Dobré ráno, je 6:45 a já se jdu chystat, protože v 8 chceme vyrážet. Už jsem hotová, vzala jsem si na sebe oblečení, ve kterým budu chodit po horách v Rakousku, protože my tam půjdeme jenom na jeden výlet, takže toho stačí trošku a oblečení do Chorvatska mám v té tašce, takže... Zastavili jsme na benzínce a teď nás čekají ještě asi 4 hodiny cesty a my si teď jdeme pro nějaký pití nebo něco prostě a potom pojedeme. To je hudný, já to předám. No tak to je tak krásný. Zastavili jsme u nějaké restaurace tady, protože si budeme dávat oběd nebo prostě budeme jíst, protože si sebou vezeme tortily, takže si tady prostě dáme přestávku. A jeli jsme 2 hodiny a půl a ještě nás čekají další 2 hodiny a půl. Teď jsme asi 30 minut od toho našeho ubytování a rozhodli jsme se, že se tady půjdeme trošku projít. Počkej, viděl, dala bych to tam takhle. Jo. Víš, aby to tam jakože... Tak, ano, a navrdáme na něj tady tenhle. To se... Tenhle, a ještě na vrch, ještě teď to poskládáme na vrch. Tenhle a na něj ještě tenhle a na něj ještě nějaký úplně mini. No, jo, ten. Vaše věžička. Jdáme. Ještě ne. Takže udělám vám prohlídku našeho apartmánu. Tady máme předsíňku, tady je záchod, tady je koupelna, takový pokoj, kde budeme spát
A tady je taková hlavní místnost. A tam kuchyň. A tady to. A tady ještě jeden pokoj. Vojta už zjistil, kde bude spát. Už jsme si nachystali spaní, tady bude spát mamka, tady já a tady Maťa. A vyrážíme, že jo? A vyrážíme. Jedu kolem. Za chvilku už budeme tady u té chaty a tam si dáme něco dobrýho. Tam už je vidět ta budova, ze které vyjíždí ta lanovka a my si ještě půjdeme kouknout dovnitř, že je tam prý nějaký zajímavý interiér hospody, takže uvidíme. Ano, ještě jsou odkřílený, že jo? Hlavu mají taky. Ahoj, mamo! Jsi chceš čuknout tvoji spolu našemu. Právě jsme se vrátili z výletu, je 6 hodin a já si myslím, že teď už by nic zajímavého nebylo, takže to by bylo pro dnešní video všechno, doufám, že se vám líbilo a ahoj u příštího videa!